Tak jaký to bylo? No, pěkný. Nechytě ten gol. Tak Ado, přeháněj. Tak určitě. Já bych to nepřeháněl. Tak. On jeho hlava. Byl k nezastavení, Adáme. Výbornej. Mám tam na tvůj kartičku, abych hlavče. Tak my jdeme zápas od zápasu, na každý zápas se soustředíme a každý zápas chceme vyhrát, takže se daří, takže jsme na vítězní vlně, takže. Pamatuju si to, góly padly po standardních situacích, na obou dvou stranách bylo docela dost šancí, bojovný zápas, tvrdý. Akorát jsme měli víc štěstí a prostě nám to tam spadlo, jim ne. Já bych už zvýšil celý mančát, protože celý mančát bojuje a budeme jeden za druhýho, takže celý mančát bych vyzvít. Tak dneska to určitě nebylo tak jednoznačně, jak to vypadá 3-1, protože první poločas jsme tam měli jako okýnka vzadu, celý mančas jsme byli bránili a prostě oni mohli, taky měli šanci, že mohli dát 3 góly, ale prostě nedali a my jsme ze dvou standardek, které se nám povedly, prostě dali na 2-0, byly tam i další šance, poločas 2-0, pak jsme přidali vlastně brzo z začátku druhého poločasu třetí gol z penalty a už ten zápas byl pod kontrolou. No, závěr domácí korigovali na 3-1, ale to už neměli čas navíc. No, pak Písko začí konec. Tak dlouhý nákop od obrany, nebo nevím, kdo toho nakopal, se Tomáš Linhart nebo Jirka Adámek. Šel do souboje, tam to propadlo za mnou, Ondra Kester vlastně šel do 16 jeden na jednoho, zbavil se protihráče a už by centroval ve vápně nebo přihrával a ten zezadu seknul, takže si myslím, že penalta byla jasná. No, nevím na kolik procent, tak to je těžký, jako před zápasem vždycky, to se vždycky vidí až v tom zápase, jaký to má vývoj. A říkám, nezačali jsme vůbec dobře, že mohli jsme prohrávat klidně a ten zápas by se vyvíjel jinak třeba, ale říkám, jsme rádi, že jsme prostě přes ten úvodní výpadek nějakých 20 minut to přestáli a přivezli jsme 3 body. Tak určitě dneska Jirka Adámek, že se prosadil při standardkách, že to je vlastně vždycky šrumec. A dneska jsem měl hodně Ondra Kestnera.